chceme se dostat do situace, kdy tranzitní doprava bude odkloněna mimo město, mimo Prahu, ale tak, aby jsme uvažovali i s ohledem na rozvoj toho města. Ten samotný okruh byl plánován zase před mnoha lety a v tuto chvíli i ta Praha se rozvinula do takové velikosti, kdy už se nebavíme o vnějším okruhu, který by byl, řekněme, mimo pražský, ale on je vlastně na území Prahy a prochází v řadě případech samozřejmě i tím je to aglomerací. A proto, pokud chceme prioritně, a já považuji prioritně řešení napojení D1 na D11, tak variantně a nějakým způsobem řešení. To znamená nechat 511 v profilu 2+2 pruhy a tranzitní dopravu převést například na komunikaci 2/101, komunikaci, která vlastně vede v tuto chvíli na katastrálním území jednotlivých obcí ve Středočeském kraji, a tím pádem vlastně odklonit tranzitní dopravu mezi D1 a tranzitem na Hradec Králové mimo Prahu. Je to řešení, které je významně levnější, může být významně rychlejší. Dokonce jsem už slyšel o tom, že na ministerstvu dopravy v tuto chvíli o tom se vede debata, já jsem za to rád. Ale je třeba tady zmínit, že to nesmí být zase kategoricky, že vyměníme jeden úsek za jiný a řekneme, protože 511 je špatně, tak budeme řešit 2/1. Ne, není tomu tak. Tranzitní kamionovou dopravu dostat na mimo Prahu a 511 v profilu 2+2, která bude obsluhovat zejména osobní dopravu pražskou, která s tím bude mít následně radiálovou komunikaci.